Adam Michík. Hustý. To jsem viděl naposledy ve filmu Elvis Presley. A to jsi viděl dobře. Já jsem se inspiroval. To jsi udělal dobře. Adam Michík, herec a zpěvák. Nevím, co bylo dřív. No, asi jsi dřív jsi byl hercem, ne? Ty o sobě říkáš, že jsi byl od malička konstantně pracující dítě. Je to tak. Je to tak. Můj první film vlastně byl s Honzou Hřebejkem Kráska v nesnázích. A tak nějak od té doby to nějak plácám, no. Já myslím, že ale dobře. A mimochodem, ale pak jsi šel na konzervatoř? Tam jsem moc dlouho nevydržel. Ale respektive mě vyhodili, takže oni to možná nevydrželi se mnou spíš. No já tady mám takovou malou ukázku a vzpomínku od jedné tvé paní profesorky. Když Adam Michík dělal přijímací zkoušky na konzervatoř, tak já jako pedagog jsem byla v komisi a vzpomínám si, že mezi všema těma krásnýma holkama, urostlýma klukama se najednou objevila taková žíželka v zelených legínkách ve žlutém tričku. Takový jako světlovlasý, takový jako stvořeníčko hubený, který, protože zkoušky jsou i z pohybu, tak zrovna měla nějakou pohybovou etídu a tak tam tančilo tohleto stvoření. A já říkám, pro boha, kdo to je? Teď ten vypadá, že je mu 10. A oni říkali, no ne, je mu 14, to je předepsaný věk, je v 9. třídě a je to syn Michíka. A já říkám, Michíka? To drsnýho rockera, tahle ta žíželka je syn. No tak žíželku jsme nakonec vzali. A když jsem ho první rok učila herectví, tak on pořád se tvářil, že vlastně herectví je jenom něco jako a že to vlastně nemusí bolet. Jenomže pravý herectví musí bolet, vy musíte uvěřit tomu pocitu, co hrajete a ne to dělat jenom jako, protože to prostě je potom falešný. A já jsem pořád hledala, na co vlastně toho Adama chytit, protože když jsme dělali milostní scény, tak Adam se těch holek tak styděl, že ty dialogy vůbec neměly smysl. A tak jsem potom vymyslela, že dělal s Vincentem, že dělali takový dialog dvou jako lupičů. Jedno bylo lupič a druhý byl policista. A ten Adam se pořád málo bál, že ho ten lupič zastřelí. A já jsem si říkala, no jak jinak ho donutit, aby uvěřil té situaci, než že bude mít opravdu jako strach z fyzické bolesti. No a samozřejmě střelné zbraně jsou v českém školství zakázány. No tak jsem si zula lodičku a házela jsem mu těsně nad hlavou lodičku, aby se dokázal představit pocit ohrožení života. Potom paní profesorky. Mám radost, Adame, co z tebe vyrostlo a přeju ti hodně štěstí. Jsi talentovaný, krásný a jsem na tebe pyšná. Wow. Wow. Ne, já jsem dojatej lehce, já nebudu lhát. Veronika pro mě jako člověk a jako kantor pro mě znamená hrozně moc a předala mi to hrozně moc a ten jeden rok na té konzervatoři, co jsem tam vydržel, tak musím říct, že jsem rád, že tam byla Veronika, protože vlastně potom už nějak nevím, jestli ji vyhodili nebo co se stalo. Že oni chtěli, aby jsme furt si oblíkali ty imaginární kabáty nebo co a ona nás fakt se snažila nám aspoň ukázat trošku, o čem to herectví je. Pomocí lodiček. Pomocí těch, no ty lodičky, samozřejmě, když přišla Veronika v červených lodičkách, tak, nebo spíš v červených podpatcích, tak jsme jako věděli, že to bude ostrý, no. Takže proto si potom odešel a začal se vlastně víc trošku věnovat hudbě, ne? Jsi měl hudební začátky? Je to tak. Já myslím, že tak ta hudba je fajn v tom, že člověk má možnost být trošku svým pánem a to je nějakým způsobem pro mě osvobozující a proto jsem rád, že mám i tu hudbu, kromě toho herectví. Svým pánem určitě, a ty jsi říkal, že ty jsi začal velmi raděně. Český slavík za objev roku 2013. Ale pak jsi začal říkat, že ta kariéra trošku nezačala dobře, že se s tebe snažili udělat za každou cenu teenagerský idol, že se to nechal a pak přišlo vyhoření. To ti bylo kolik, když jsi vyhořel?
Tak asi myslím, že pro každého člověka, který zažije úspěch takhle mladý, tak si myslím, že do jisté míry ještě si člověk neuvědomuje, co vlastně... když se to tak nějak stane, tak člověk si neuvědomuje vlastně, že to netrvá navždycky, jo. A že proto, aby člověk měl nějakou kariéru, která trvá, tak opravdu zatím musí být nějaká pokora a nějaký velký úsilí. Jo. A tak nějak jako samozřejmě, není to jednoduchý. Není to jednoduchý v tom, že prostě v těch 16 člověk tak jako vlastně jako neví ještě, co se děje. Ono se to nějak stane, ale pak najednou lidi taky zapomínají docela rychle. Jo, tak hlavně, když to mládí je divoký. Ty jsi potom šel nějakou dobu v Los Angeles, kde jsi studoval herectví, pak se zvrátil k muzice a do Čech. A ty máš zajímavý texty. Single Ty se díváš? Mě třeba zaujal. Ztrácíme se v nočních klubech, chceme pořád víc. Instagram, drogy, chlast a sex bez hranic. A ty říkáš, že tahle pasáž podle tebe vystihuje celou mladou generaci. Já nechci mluvit za všechny, asi to by nebylo asi... nechci se jako vlastně pasovat do role nějakého jako tiskového mluvčího mladé generace. To asi jako by nebylo na místě. Ale do jistý míry ano, do jistý míry si myslím, že to asi jako vypovídá možná nějakým způsobem o dnešní generaci. A stejně jako Single Proud, kde máš Už mě nebaví ten posh life, nevíš, jaký je v tom vyrůstat? No, tak to je zase asi spíš nějaký můj pohled subjektivní, že vlastně to pozlátko toho show businessu vlastně ve finále, když to člověk jako prokoukne, tak si myslím, že není to všechno. Jsou v životě důležitější věci. Ty jsi říkal, že sláva s tvým egem zásadně zamávala a že byly chvíle, kdy už tě nezajímala hudba, ale spíš na který večírek vyrazit, co na něm bude a dokdy tam se zdržet, teda za kolik dní se vrátit. Jo, asi jo, no. Asi to... Co bude drsný období, ne? Nebylo to jednoduchý. Nebo já nechci říkat, co je jednoduchý. Já myslím, že lidi jsou... Nebo je spoustu asi životních příběhů, které jsou mnohem složitější než ten můj. Ale tak do jistý míry ano, byl jsem jako zmatený mladý člověk, tak ono nějakým způsobem to, že člověk dostane tuhle tu pozornost a tak člověk tak má pocit, že se vlastně všechno točí jenom okolo něj a tak to samozřejmě není. Takže asi tak, no. No a jak ty večírky vypadaly trošku? My třeba s panem Manušem vůbec tak nepočíme. Já myslím, že to vlastně není nic, co by se dalo jako v televizi vysílat, ale... ale tak jako ten rock'n'roll... Teď mě to začalo zajímat. Tak ten rock'n'roll... Já jsem vždycky si říkal, že chci žít ten rock'n'roll, tak prostě jsem chtěl žít ten rock'n'roll, tak jsem ho žil, ale samozřejmě je to chvilku, je to zábavný, ale pak člověk přijde na to, že... Nebo jako samozřejmě někdy ty konsekvence jsou potom jako... nejsou tak zábavný, jak je to v těch filmech. Tvoje texty, co na to říká máma, což je překladatelka básnířka? Říká, že to strašný většinou. Moje máma... Takhle hodnotí tvé singly? No ne, říká, že to jako, že to není vůbec poetický a... Ne, tak jako samozřejmě máma mi fandí, ale ona jako zase je na mě ostrá. No, tak já myslím, že to je dobře. Já myslím, že je to dobře. Samozřejmě i táta tomu moc jako nerozumí. Vlastně něco zpívám. Ale tak... Co s tím mám jako dělat? No jasně. Jo, je to prostě... Dobře, a tak teď, když přineseš domů nahrávku, zahraješ jí tátovi nebo pustíš, říkaj, máma ti řekne, že to je málo Kainar. Já myslím, že táta spíš řeší, jako, jestli je to jako dobrá písnička, jestli to má dobrou melodii, jestli to má jako spíš řeší tu energii té písničky, než vyloženě ten text, který mu většinou nerozumí ani, takže... Ptá se mě, jestli je to česky, já mu říkám, že to je česky teda, ale... To mi říká i máma, že mi jako není rozumět, no. A to mi říkají vlastně všichni od začátku mojí kariéry, že mi není rozumět, no. Ale tak já nevím, no tak... Já třeba dabuju filmy, tak si myslím, že kdybych měl nějakou vodu řeči, že by asi na to někdo přišel už, jako. Já myslím, že ti jako je rozumět. A co ti vyčítají, že teda málo Kainar, málo poetický? No, asi jo, no. Ale já říkám, že...
zase já vycházím z trošku jako třeba jiný žánrově vycházím už z jiných věcí, než moji rodiče, logicky. Ano. A myslím, že lidi v mém věku, že mají rádi ty texty víc jako na talíři, víc napřímo. Jako že vlastně, když jsou hodně lirický, tak tomu nevěřej. Nemyslím si, že to berou jako něco, co by bylo upřímný a vlastně to k něm nepromlouvá. Takhle, jste strašná generace. Ale, takže spíš takový slogany a krátký jednoduchý sdělení. Tak to úplně se nesnažím takhle to psát ty texty, ale asi když zpíváš víc jako, že láska je jako slunce nad oceánem, které hřeje moje srdce, tak nevím, jestli se někdo dokáže jako z toho jako vlastně pochopit, co se tím snažíš říct. No. Dobře, tak konkrétní příklad. Tvůj táta zpíval, by to nebylo slova, láska jak večernice, plující noční oblou. Ty bys to dneska řekl holce jak ve svém textu. Tak já myslím, že... No, To je rozhovor dneska, teda to jsem nečekal. To... No ne, jak bych řekl... Vaše generace, teď já nechci dostávat tebe do švatných počítaček. Já zase jsem ten mluvčí teda teďka, já nevím. Jak by to řekla moje generace, asi... No. Můžeš. Přemýšlím, tyjo. Láska jako večer... Jak jsi to říkal? Láska jak večer, jako se půjčí. Ale nebyla to blbá. Kdo to napsal, teda nebyla, viď? Jako já bych... Nevím, ale řekli jste někomu jako na rande, láska jako večernice, jako láskář, jako... Láska jako večernice plující černou oblohou, tak já nevím, já myslím, že to asi nikdo nikomu na rande neřekne. To nevím. Lásko si jako... Večernice plující černou oblohou. Já bych možná si bral taxíka rovnou jel domů, kdyby mi to nějaká řekla. Já nevím, jak na to dámy. No, na mě, jako na mě nekoukej, protože já bych se tam rozplynula určitě. Já bych se tím viděl nějaký... Ale to je jiná generace. Já bych se tím viděl možná nějaký lehký sexuální fetiš, ale nevím, jestli by to... Ale mě to teda taky zajímá. Teďkon. Jako, já vím, že jsem přišel v kožiném oblečku, ale jako... Kamarád backstage mi řekl, že vypadám jako z Pulp Fiction, ten v tom sklepě. Ale že mi chybí to červený v puse ještě. Jo, no ale teď hlavně, tak ty teď máš jinak nastartovanou kariéru, nebo pokračující. Teď půjde zanedlouho do kin velmi, podle mě, zajímavý film, Banger. Mm-hmm. A my se tady můžeme pustit ukázku, ty v tom hraješ hlavní roli. Ano. Ty vole, za mě dobrý. Volej Sergiovi. Co máš za problém? To chcání. Je tam toho moc. Já bych to nechal na jindy. Jak na jindy, vole? Sergej v Praze má show. Tak zítra. Zítra jde do Ostravy? No tak potom. Potom? Potom bude vypasněný půl roku na tour. Dneska je ten den, do píči. Chill, more, no tak ten track nehraješ bez barakudy. Však ten track bude banger i tak, more. Bez barakudy to bude úplně na hovno, to nebude žádný čísla, nebude to banger, na to se můžu rovnou vysrát. Co mluvíš, more, teď? Náš poslední track má už 15, však to je tlak. Nejmě na ně číslo. Skurvený kebab. Puzerant. Dělej, vole, zavolej mu. Píče, jak já jsem z toho kebabu úplně narvaný, jak taška do Chorvatska. Dojíš ho za mě. Co jsi? Máš ho vůbec, vole? Hezká ukázka. Tak je to... Je to jenom ukázka, samozřejmě ten film takhle, tam nic úspěšnějšího vybrat nebylo, jako. No. Ale velmi úspěšný. A ty tam hraješ s Marcelem Bendikem? Uh-huh. Já myslím, že bychom se mohli pozvat. Já myslím, že by to bylo skvělý, protože Marcel to je za mě největší objev herecký letošního roku, takže tak. S tím souhlasím. Marcel Bendik! Dobrý den. Když vidíte ty dva, tak jste viděli vlastně celý film. A
My bychom měli vysvětlit, takhle, naše generace to ví, ale pro ty starší, co to je banger? Banger je něco jako hit, je to vlastně, je to synonymum pro slovo hit, neboli písnička, která se uchytí. Takže banger je písnička, která... My jsme tomu říkali šláger. Šláger, je to vlastně šláger. Banger je šláger, ano, přesně tak. Se klidně můžeme jít šlágr, že budu to vymýšlet jako... no ale vy jste tam, nebo jak jste se do toho dostali? Ty jsi tam neměl hrát tu hlavní postavu, Alexe? Já jsem tam neměl hrát, no. Ty jsi měl hrát mě, nebo jak to bylo? Zvažovali jsme to, že bych zkusil i tu tvoji roli, ale tam jsme si řekli, že mi to tak nesedlo dobře, jako právě ten Láďa, no. Láďa zahrál Marsaska. Takže třeba co říct, ty tam hraješ tedy producenta? No, nejlepšího kamaráda a producenta. Dobrý producent. Tak já nevím, tak ten track ne, vlastně je dobrý, ne, na konci, tak já nevím. Ale ten napsal sám beze mě. Ne, Marcel to zahrál geniálně. Já si myslím, že ať je vám, ať jste jakékoliv generace, tak si myslím, že ten film, že vás zaujme. Myslím si, že to je hodně, hodně unikátní počin na české kinematografie. Pravda je, že to vznikalo kolik 16 dní na několik iPhoneů a stálo to asi 7 milionů korun. Ano. A na to ten neuvěřte. Žižka stál kolik? 500 milionů. Takže dobrý, no. Jak jsme to zvládli za mín nakonec. No. Ale nemáme Michaela Caina teda. Ale zas vás tam možná hraje víc, než v celém Žižkovi. Ale ten výkon Marcela byl neuvěřitelný. Ty tam hraješ celou dobu, jak to říct, slušně světýho člověka. No. Na ten film si vyfetoval, myslím, úplně všechno, co existuje. Já si to, já určitě, no, on jako jede v obrovský bombě a jako jeho nic nesundá, až to pro mě bylo trošku nepříjemný, že prostě má takovou sílu v sobě, že jako... Je to zahrát, víš? No, bylo to jako náročný, ale byla to sranda. Jo, tam... Pro nás určitě, no, bylo to teda. Je pravda, že jste se tam vyznali v drogách jako málo kdo? Mě říkala kamarádka, která je magistra, říká, ani se většinou těch názvů neznala. Tak měli jsme dobrý konzultanty. A dobrý tabulky jste měli. Co s čím se dá? Tabulka je důležitá, no. Ano. Tam je třeba jenom naznačit, že tvoje postava se snaží nařezat kokain a vydělat. Kvůli. A jak to dopadne, to už... Tak jako ve zkratce asi jo, ale já myslím, že spíš je to o mladém klukovi, který jako má nějaký svůj sen a samozřejmě si zvolí takový trošku jako rychlejší a řekl bych extrémnější řešení toho, jak toho snu dosáhnout, no. Ale... Tak kupuje to celá Praha, tak... Tyjo, tak to by muselo toho mít asi víc, než v tom filmu, aby to kupovala celá Praha. Já když se ještě vrátím k Marcelovi, ty jsi taky herec, taky muzikant, ty jsi zkoušel Superstar? Zkoušel, no. Tak? jo, ale byl to takový můj největší pád, no. Jaký rok? Předminulej? No. Zpíváš skvěle, tak to já nevím, co tam chtějí. Já jsem tam... Ne, tak tvůj bratr prošel, že jo, Superstar. A ty jo, jsi to pak šel zkušit, ale už jsi měl za sebou nějaký nahrávky, takže zkušený Matador tam šel. Já jsem přesně kvůli tomu nechtěl už jít do té Superstar, protože jsem byl už jako zajetý, už jsem koncertoval a tohleto. A právě mě přesvědčili kamarádi, rodina, manažer a právě brácha. A já jsem tam prostě fakt nechtěl jít a říkal, no a nakonec mě přesvědčili. A ve finále mi porota řekla, že jsem tam přišel spíš prohrát, než vyhrát. No. Jako, že jsem to tam zdal, že to na mě šlo vidět, že to nechci, tak proč jsem tam přišel a toto. Kdo to řekl, Habera? No, asi jo, teď už nevím. Nemyslím, že Leoš. Leoš to řekl. Tak to je hustý. To bych do něj neřekl teda. No takže prostě jsi to jakoby nedal. Ale furt se muzice věnuješ? Určitě. Věnuju, vydávám skladby a funguje to, díky bohu. Tak vy máte v rodině trošku muziku, ne? Táta hrál v kapele, brácha zpívá? Jo, taťka hrál v kapele Trnečave dlouhodobě. A ti byli pak v nějakém roce dokonce nominovaní na hudební cenu Anděl a myslím, že i vyhráli. A my jsme taková rodina, která prostě jako hodně v té muzice plave, no. A dobře plave celkem. Vedle toho hraješ, hrál jsi v seriálu Lynch a Ochránce. Takže teď co bude víc? Muzika, herectví? No já doufám, že to bude tak vyvážený. No já bych chtěl určitě hrát, protože herectví mě baví od malička. Vždycky to byl můj scén a teď se to tak plní. No tak doufám, že mi to půjde i dál. V tom filmu Banger, myslím, že Adam tam říká, že nedostal dobře rozdané karty do života.
Tvoje postava tam říká, že... Moje postava, já v tom filmu, jo. Jasně. No ty jo, ve svém životě si dostal dobře rozdané karty. Jak jsi to měl ty v životě? Rozdané karty. Jako, myslíte v mém v životě? Nebo... Ano, v tvém. Jo. No v tom filmu ne, tak... tak je. Já už tak nějak. Ne, tam je to úplná smažka, tam to je... Já si myslím, že tak normálně, no. Jako štěstí, neštěstí, taková houpačka všelijaká, no. Pády i... Zestupy. Přesně. Ne, že jsem někde četl, že jsi vyrůstal v getu a chytil se z špatné party, tak se chci zeptat, jak to s těma kartama bylo. Jo, to nebylo úplně jako, že vyloženě špatný party. Já jsem pak jako naopak jsem věděl, kam chci mířit a kam chci směřovat. A právě to byla pro mě dobrá škola. Vlastně tu inspiraci jsem čerpal z toho, že vlastně v dětství moje kamarádi, když jsme byli ve věku, kdy jsme vlastně se hledali 15-16 let, tak každý zkoušel marihuanu, každý zkoušel nějaký jako prostě bohužel drogy. A ty moje kamarádi u toho zůstali a teď jsem viděl tu změnu u nich, jak prostě z normálního slušného člověka se stalo prostě se rozbráško. Máš něco? A to mě prostě, to, z toho jsem čerpal inspiraci a právě jsem toho využil na tu roli Ládi. Takže tak. Takže a skvěle, protože pokud vím, tak vás během natáčení zastavili policajti. Jo, no. To, já jsem teda řídil, ale z auta vytáhli Marcela teda. Já jsem říkal, já jsem tady. Měl jsem ty kérky na ksichtě, ale stejně prohledávali tobě tašku a tak je fakt, že jsi měl ty čočky, že jo, by si vypadal jako, že jsi něco požil a tak, jo. Takže ono, to byl taky opocenej tím make-upem a ono to je těžký těm policajtům to jako vysvětlovat, teda, že točíš film. To by mohl říkat jako každý třetí v Praze, že jo. To pravda, že třeba... Takže pro vás to je taková lehká, jako. Nefunguje to teda, jo. Zkoušeli jsme i tuhle variantu, jo. Ale pravda je, že to auto mělo tmavá skla. A vzadu neseděli kameramani, protože jste to točili na mobily. No, seděl tam pán s iPhonem, takže si mohl třeba myslet, že točíme nějaký klip, že jo? Nebo něco. Nebo no, ale problém byl, že v den předtím jsme v tom autě měli naloženo asi 2 kila jako falešných drog, takže když to auto prohledávali zrovna ten den, tak tam teda nic nebylo, ale myslím, že by to byla zajímavá historka, kdyby to tam našli. A hlavně většinu času jsem ty drogy nosil u sebe v té tašce, ale v ten den jsem to u sebe zrovna neměl, takže jsem měl štěstí, že mě odvezli někam. Ale byli samozřejmě falešní, že jo? Byla to mouka, ale než by na to přišli ty nějaký tam vědci u nich, tak to bylo jako... To bychom tam seděli do dneška možná. No a muselo vám to přijít spoustu hezkých zážitků, ne natáčení tohoto filmu. Co? No určitě. No, tak já myslím, že to bylo... To jízda to byla, no. Jako převážně jsme točili jenom v noci, takže to bylo trošku spánek, trošku úplně... Spánkový deficit, ale to zase z mýho bývalého života není nic, na co já bych nebyl zvyklý. Já dělám si srandu. Bylo to, no, tak já myslím, že tam mezi náma byla skvělá jako chemie, což se... Chemie tam je hodně v tom filmu. A to samozřejmě z toho může skvělý casting toho filmu. Ano. Výborně vybrali ty herce. No, ale ty jsi k tomu taky dělal hudbu. Mm-hmm. Proč ne spolu? Tak já... No, tak není tak dobrý producent, já jsem to pochopil, ale... Já ani nevím, no, tak já jsem dělal asi 3 verze, Adam Sedlák, ten režisér, mi to vždycky jako schodil, že to stojí za prd. A pak nakonec se to nějak podařilo, no, tak já jsem to dělal s mým producentem Antikem, který teda vzadu, ale on nevím, jestli ještě bude schopný mluvit teďka. Já myslel, že už jste s ním skončili, no to je no. No, vzniklo to nakonec se Sergejem Barakudou, třeba říct. Mm-hmm. My to za chvilku poslechneme. Kdy má film premiéru? Film má premiéru 22. září, bude ve všech kinech a já bych vás rád s Marcelem tady pozval, pokud chcete vidět, jak žijou šťastní malí lidi. A jako dozvíte se tam hodně. Je to film plný zábavy a myslím si, že tak jako když byste nevěděli, co dělají vaše děti po škole, tak můžete se podívat. Takhle mám poslední otázku, bude to banger? Já doufám, že jo. Bude to banger. Bude. Pro nás starší bude to prostě kinošláger. Já vám děkuji. Adam Lišík a Marcel Bendy. A dalšími hosty byl Miroslav Hanuš.
Daniela Díkov a Petra Čeháková. A samozřejmě Adam Mišík. Adam se jde připravit.